Takže čau, já vás zdravím u dalšího videa a je to adventure mapa s názvem Život archeologie. Takže přečteme si pravidla. Vítejte na této mapě asi. No. Nepodváděj. Čti pořádně cedule a knihy. Je to super flash map, takže 3 bloky je hlína. Ní podle úkolu najdeš samovolně. Najdete, ne. Nesmí se ničit tahle vesnice pro surovinné účely. Nemím číst. Někdy, počkat. Někdy nekopejte do stran či dolů kvůli superflat. Na začátku budou úkoly, pak už ne. Pak to už bude custom play. Uživejte si a hrajte ve více hráčích. No, ve více hráčích si to nezahrajeme. Možná někdy. Takže pustíme se do toho. To já mám hodiny a ty jsou nám ničemu a máme tady první úkol. Tak přečtem si to. Zdravím dobrodruzi. Pojďme se vydat na cestu plnou dobrodružství nebezpečných úkolů a doplnění Victory Monumentu. Tvůj první úkol je najít kovářství, ve kterém si uděláš pár kamenných věcí. Tak se do toho dáme. Jdem kovárnu. Kde by mohla být? To pravá zkus. Jo, tady. No, mám tady nějaký blbosti, takže si uděláme asi krumpáč, meč hlavně. Ty bychom si mohli udělat radši dva. Mám tady kráva bučí. A ještě sekiru asi. Tak. Obchoduje? O, ty jo. Tak to je dobrý. A druhý úkol. Přečtem si to. To už si tady tak rychle. Doufám, že si udělal nějaké věci a jestli ano, půjdeme k dalšímu úkolu. Musíš najít v téhle vesnici mapu. Prostě ti nemůžu říct, kde je, ale zkus najít obchod s mapami. Tak to bude. To bude náročné. Tam. Obchod s mapy. No, to vypadá, kdybych to už hrál, že? Ale nehrál. Jenom jsem z začátku se díval. No, další úkol. Dobrá práce, ale teď už u Google. Trošku je těžší, takže čti pořádně. Musíš najít jeskyni, která je někde poblíž, protože uvnitř je knížka pokladu, ale ne. Najdeš tam i pár potvor, tak buď opatrný. Jak ji najdeš, vydej se k bráně a jdi cestou do jednoho domu a tam tě čeká lukostřelba. OK. A kde je ta jeskyně? Tady to vypadá, že ne? Hele, netopíři. Krutě. Jo, podívám se sem. Nic. Tam je něco nebezpečného. Jo, tam je ta jeskyně, ne? No, mohli jsme umřít teda pěkně rychle. No a asi... Ne, ne, ne! No, co mám dělat? Mám být sraba dát si písu. Nebo mám umřít? Já nevím. No, tak co uděláme? Kde je? Kde je? On zmizel. Fuck. Hej, ale
No. Já nemám žádný uhlí, nic. Takže já svírám ještě zpátky, zkusím někde najít uhlí nebo něco prostě. Alebo si udělám aspoň něco k jídlu, protože já rychle umřu. Tady to vyberu. Tak. To počořím. Tak. Zpátky to zasadím. Ne. Tak, tak. Tady poberu ty torče, ať mám aspoň nějaký. Prase. Aspoň pár torček. Doufám, že v tomto díle umřu, ať smát. Ať se mi můžete smát. Koukej sem. Vůl. Počkat. Jo, tady. Fuck! Oh my god! To je vůl. Proč mi to dělají? Bože. Já tady z nich zešedím. Jak říkají Mariani. Ježiši. No. Sakra, je tam tma. Já myslím, že bych se mohl na to pustit. Si rozsvítím. Netopír. A je mrtvý. Ani z něho nepadlo. Dobrý, to je pohoda. Chcipni. XP neberu, to je asi k ničemu, nebo nevím. Co, nandeme tady někde uhlí? Zřejmě ne. Ale železo, ano. Tak to si udělám. Pokud jich tak... Ježiši, já si musím k tomu stoupnout. Normálně. Zezadu přijde cripple, nebo... No, cripple. A odobouchne mě. Tak železa máme... Dost. A pojď. Ne, tady je spawner. Ne. Jo. Dobrý. Ne, pavučina. A já bych jako rád našel nějaké uhlí, protože já totálně prd vidím. Ne, bohy. No, tak dík, no. Chvíli počkejte, já se na něco podívám. Jo. Jako jestli nic nevidíte, tak se omlouvám. Ne, chcipni. No tak, umří. Dobrý. Tady je spovnera skeleton. Já nic nevidím. Nevidím. Chcipni. Ne. Nevidím. Chcipni. Ne. Už je mrtvej. Jo. Já se najím. Ale až vyplavu z té blbé vody. Ne. Pojďte na světlo. Tak teď to bylo ofus. Tak. No tak umřeš. No jeden. Oba dva myslím.
Já jdu pomalu. Oh, další. Oni nejdou v té mě vidět, ale já nemám žádný uhlí. Jo, uhlí. Tak počkejte, já si jdu pro torčku, abych něco viděl. A nebo Ivy, abyste viděli. Tak. Tak. A jdeme. Ježiš, ne. Kde to uhlí bylo? Ještě dál, že? O. Oh. Máme vůbec dřevo? Jasně, že nemáme. Nevadí. Tak na to, že to je první díl, tak celkem faily. A je to celkem těžké. Pojď, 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 pojď. A já nevím, jestli si mám jít po dřevo. Takže já to stopnu a za chvíli jsem zpět. Takže já jsem zpátky. Mám nějaké torče. Takže budem svítit konečně. Už, co to bylo? Ne, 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 ne. Půl. Já se najím. Tak. Mě do sebe bijou skeletoni. Ej, spavner. Fuck. Ne, po skrín jsem si vypálil to železo a udělal železný meč, ale ten použiju až později. Pojď. Pojď, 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 pojď. Ten skeleton má úplně jiný zvuk. To je asi ten upravený Minecraft. Ne. Oh my god. Tam je další uhlí. Takže paráda. Ale už myslím, že by to mohl být konec, ne? Jo. Že mi tak vypadá. Na, na, na. Žiju. Rychle zničím spawnery. Ať se mi to tady nenaspavuje. Co to je za zvuky? To jsou určitě slimeové někde tady. Jedno železo, dobrý. Takže co tady máme? Napsaný. Tato knížka je velmi vzácná. Uschovej si ji, protože je na to úkol. Tak to jsi čekal, že přijdeš. Oh, emerald. To se opravdu hodí. Tak, tak. Co si to tady poberem? Když nám to k ničemu asi. A poklad. Takže se podíváme. Tak. Prý nějaký chlapek říkající si Penteloj. Pentolej. Jednou řekl, že na jednom ostrově jménem Polednuk je starý poklad, který prý obsahuje spoustu diamantů. Doufám, že jsem rozuměl správně. No. Takže já se tady vytěžím to uhlí a pro tento díl to bude asi všechno. Nevím, nevím. Určitě všechno. Tak. Tak. Takže já se s váma loučím a jestli se vám video líbilo, dejte like, odběr a nějaký koment a čau.